ušetří. Říká tady některý z vás, myslím, Jožka Novotný, že je to dneska podezřele klidný, tak já doufám, že nás už nic nepotká, že se to všechno podaří. Myslím si teda, že koně by žádný problém neměl být. Pokud ano, tak máte každý u sebe chlapa a ten chlap ať jde za Janem Roubíkem a pak se teda domluvíme, co by se dalo dělat dál. Co vám jenom připomenu, to, co jste měli napsaný, aby jsme jeli od radosti, aby jsme jeli veselé, vyvolávali to, co tam máte a hlavně, aby jsme to dojeli zastřízliva všetci. Mě těší tu jízdu organizovat, protože mám velice dobrý přípravný tým, pracovitý, 17členný, jednak bývalý děvčata z krůžku, jednak chlapi pořadatele, na ně je 200% spolehnutí, ti umí prostě úplně všecko, každý ví, kde má, co má dělat, kde je jeho místo a já už tady vlastně jenom vidím, jak každý, když dostane ty pokyny, jak už jich jenom dodržuje a jak už to odsýpá. Musím vám říct, že třeba dnes ráno, už jsme o 6 hodinách byli u nás, počtu asi 15, vynášali jsme ozdoby do autobusu, všecko jsme dělali. Prostě mám z nich radost, protože si myslím, že to dělají pro potěšení. Ano. Jsem si vědom, že zatím je obrovská práce, krásně to zachytlý teďka ten film Jízda králů nádherně. A víte co, zajímalo by mě, zájem kluků a lidí ve Skronicích pořád je o Jízdu králů, mají chuť to dělat, není to jenom prázdná tradice. Poslyšte, zájem je obrovský, protože jich jede 30, ale u některých je to skutečně, že se třeba by chtěli jenom vyprsit, ale to už jsme taky říkali, že prostě je to o tom, aby ti kluci si byli vědomí, že to jedeme, protože tu jízdu máme v srdci a že to cítíme tak vnitřně, že je to, já to slovo tradice, já říkám, že někdo to používá jako klišé, ale je to skutečně odkaz našich předků a je to ta tradice, která by měla už u těch dětí se rozvíjet, proto já volám ty děcka 5letý, 7letý na dělání růžiček třásní, aby ty děcka našli prostě zájem už od dětství, aby viděli, že i ta práce je může těšit a že to, co dělají, že je smysluplné. Děkuji vám moc, děkuji. Nemáte děkuji. Za co? Víte co, samozřejmě ta tradice, ještě možná to můžu, je prostě obrovsky důležitá, dlouhá, že jo, váš tatínek samozřejmě založil to, tatínek obnovil spolu se svými kamarády před 80 lety a představte si, že tato letošní jízda je pro mě 24. První jízda byla ve 14 letech v roku 77, kdy jsem s ním jezdila po stájích a v roku 83, teď je to 40 roků, co ležel v nemocnici, byl vážně nemocný a tam mě vlastně tu jízdu předal, prosil mě o to, tak já jsem si na sebe vzala tu organizaci, ale bratr píše verše, ale jak říkám, nikdy bych sama nic nevytvořila, kdybych neměla ten ideální, úžasný tým. Tím, že už jste to zažila mnohokrát, mění se ta tradice, jakoby cítíte, jak samotný zájem kluků, ale vůbec, ale víte co ještě, ale i lidi, když vidíte ten Slovácký rok a to okolí a podobně, je to jiné, že dřív to asi bylo skromnější, ne, těch lidí tolik nejezdilo. Je doba úplně jiná, 40 let zpátky, co jsem jízdu dělala, tak to bylo ještě, to bylo, teď je taky nadšení, ale to bylo jiný nadšení, to bylo o tom, že ty koně byly zblízka, objeli jste tady pár maštalí v JZD a měli jste koně, teď musíme jezdit, já jsem letos objela 69 stájí na 9 okresech, 95 jsem jeho povolala, takže musím děkovat třeba Galatíkom, naším ohromným kamarádom z Těšánek, děvčatom Růžičkovým ve Velkých Němčicích, panu Nevřivovi, Tondovi Konečnímu, do Přibyc, kde jsme našli nový děvčata, panu Hájkovi z Břesovic, no nechci nikého vynechat, ale teď to tady všecko nevidím, takže mám z nich obrovskou radost, že neodmítli a spolupracovali.